Jo, no jo, ale my jsme zase v hrádkách. Co je? No to tam oni dělají. No jo, ale od nich to zní daleko líp. No to je jedno. To je jako... Jsi tam džvejka, ty srdíčka? Ne, jako nemělo by si to asi dělat, jako, ale vlastně jo, docela je běžný, že při práci se občas něco jí, tak proč bychom nemohli být tady v rádiu? Jasně, žvejka, když u toho pak ještě uděláme chutnalo nám to, no to víš, a dobrý, aspoň tady teď takhle celý národ nabudíme tím, že máme něco dobrýho. Znáš takový ten klasický efekt, když třeba, já nevím, někdo, já nevím, co to je, ne, škytá, to je blbost, to nezačneš taky škytat. Zívá. Jasně, když někdo zívá, tak začne zívat taky. Kolik myslíš, že lidí teďkon doma, na mě to teď neplatí, kolik lidí doma si teďkon otevřelo bramůrky? No to nevím, teprve teď si řekl, že jsou to bramburky. No tak teď. Každopádně, když se křoupou, tak u toho vydávají výborný zvuky, když jsme u těch zvuků. Oslým můstkem jsme teda zase v našem tématu. Ty zvuky, jak to chceš pojmout? Přímo jenom jako při tom samotném aktu nebo celkově, co se děje v posteli za zvuky? Tak tohle téma si vymyslel ty, tak jsem na to vymtej. No ale ty jsi to o tohle to nějak prodloužila. Já nevím, no, že to chceš chtěl... probírat nějaký prdění. Ty jsi chtěl jenom řvát, že jo, no a to je nuda, jako to je řvát, neřvát. A když tak decibely a jako tím končíš. Ještě máš položení hlasu a tak. No ale tam je spousta jiných zvuků, které jsou třeba i vtipný. Jo, třeba, no to si necháme po desátý. No třeba, a to si necháme po desátý, no, obavíme co. Pište nám na Facebook, facebook.com/mradio.cz a navíc můžeme vám říct už takhle předem, že za chvilku tam pro vás bude připravena jedna soutěž o takovou hodně vychytanou cenu. Nechce o svítící kondomy. Bude vám svítit. Budete to mít jak Hvězdní války, jak tam byly ty Jediové. Víš, jaký je ideální použití svítícího kondomu? No, tuším. Svítí, nesvítí, svítí, nesvítí, svítí, nesvítí.